Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, zo mnou je to aj Práža, klasika. Ahoj. Takže máme tu dneska 13. Máme tu hlavne ten los, potom tu máme Kompányho, Wernera, Liverpool, De Ligta, Renata Sancheza, Pukyho, De Bruyneho, Mbappého. Potom tu máme aj pár otázok, nie ich veľa, sú tu asi iba 3, keďže väčšina bola mierená iba na ten los Ligy majstrov Európskej ligy, tak o tom budeme kecať zo začiatku. Dnešné rozkecáno bude trochu kratšie, bude mať asi hodinu iba rovno, pretože to natáčame dosť neskoro. Takže môžeme asi začať prvou témou. Môže začať ty. Ja mne tady ešte dlhý úvod. Se zrozil minúta, to je rekord. Slavie bude mít ve skupině Ligy mistrů luxusní los, nebo luxusní minimálně z pohledu fanoušku luxusní. Barca, Dortmund, Inter. Asi taková skupina si myslím, že tady možná nikdy nebyla v Čechách. Prostě my si ho uvidíme v Edenu. To je luxus. A celkově ta skupina super, já se na to hrozně moc těším, měl jsem obrovskou radost toho losu. A sám jsem zvědavý, jak Slávě dopadne. Já bych je určitě úplně neodepisoval, protože jsme viděli, co dokázali minulý rok v Evropské lize. Na druhou stranu ten kádr je přece jenom slabší, zvlášť v obraně. Prostě ty dva stopeři, jak odešli, to bude znát, zvlášť v těch velkých zápasech. Ale ani tak bych Slávě úplně neodepisoval a kdo ví, třeba se stane zázrak a dostanou se ještě do Evropské ligy z třetího místa. I když v téhle skupině to budou mít extrémně těžký a prakticky jdou tam s tím, že nemají co ztratit. Oni, i když budou poslední, tak vlastně svým způsobem vyhráli, protože se dostali do té ligy mistrů a to byl ten hlavní cíl. To je trošku škoda, že ten Treky Super nie je taky trochu hratelnější. Že nedají tu Evropu, no ne, že nedají, nevrátím, že nedají, ale šance jsou určitě menší, kdyby tam byl, nevím, z třetího koša, kdo tam mohl jít, nějaký Olympiakos, alebo Brugy. Alebo Salzburg, alebo niekto taký, vieš. No jasný, myslím si, že třeba Brugy byly ve třetím koši, Galatasaray ve čtvrtým a ve třetím byl třeba i Salzburg, jo? Jakože, nebo, no práve, vieš, z toho třetího koše tam určite boli priateľnejší súperi, vieš, Dynamo Záhreb, Olympiakos, no, Brugy. Jo, no. Trochu škoda, no, že tam padol ten Inter, no. Ale já si i tak myslím, že mají jako šanci, ale budou to mít fakt mega těžký, protože Inter, zvlášť teď pod Contem, půjdou podle mě nahoru, víš co. A dostat je třeba minulou sezonu by ještě bylo tak nějakým způsobem víc hratelný, ale teďka to bude hard. No právě. A Dortmund je tiež našlepaný, dneska sice prehrali, respektive asi prehrávají. Prehrali myslím 3-1 s Berlínom, s Nováčikom. Ale tak je to Dortmund, hej, čiže... No jasný, a tam je to o tom, ale oni i tak, víš co, myslím si, že oni nemají prostě co ztratit. Naopak, když kohokoliv z těch soupeřů porazí, tak to bude hrozný hype. Víš, no, i když skončí poslední hype a připíšou si jednu výhru, tak to bude hrozný hype. Určitě. A ještě jim vlastně třeba... z týmu odchádza, my to nemáme tu rozpísané, ale z týmu jim pravděpodobně odchádza, no nie, že pravděpodobně, v podstatě už odišel Alex Král. Už je to potvrzený? No tak... Keď si prečítaš tie vyjadrenia trenéra, majiteľa klubu a všetkých týchto, tak je to potvrdené. Ja som to vlastne dával do sobotnejších Vilkovín, tam je asi, sú tie citáty dva. A tam to povedal Trpišovský a povedal tam aj nejaký pán, volal sa Nezmar, neviem, či to je nejaký športový riaditeľ alebo niečo. Sportovní riaditeľ, no. No oni to také potvrdili, že tá ponuka bola príliš, príliš dobrá na to, aby ju odmietli a chceli ísť aj hráč, hej. Což no, mimochodem... O 12 miliónoch sa rozpráva. No a jak sa mene ten tým? To je Moskva nejaká, ne? Spartak. Spartak. No a oni ve čtvrtek nepostupili do Európskej ligy. Vypadli v předkole. Viem. Takže nebude práve v európskych pohárech, což je možná trochu škoda. Jakoby ja mám z toho přestupu smíšený pocity z pohledu Alexe. Protože vím si, že on jde do Ruska, do týmu, který ani nehraje evropský poháry a z Ruska, kdo reálně uspěl jako v Rusku. Jo, z Ruska se moc nechodí, prostě víš, jakože do těch větších evropských lig. Takže je to, nemám z toho úplně dobrý pocit, ale z pohledu Slávie top přestup. Prostě 12 milionů euro je brutál a zároveň, než by tam Alex byl jako nedůležitý, on hrál základ, byl důležitý, ale myslím si, že je to hráč, který ho 100% nahradí. A mnohem větší ztráta by byl třeba Tomáš Souček, jo.
Takže jsem rád, že on zůstává a že spíš jde Alex. Nic samozřejmě proti němu, ale ta částka prostě to nejde odmítnout. Tak, ale zároveň tam dost rozprával aj ten Trpišovský, že oni sa vlastne nechali rozhodnúť akože jeho, vieš. Nebolo to také, že prišla na mega ponuka, musíš odísť, vieš. Aha. Čiže oni sa vlastne nechali rozhodnúť, chce ísť. Poďme si úprimne, ten plat, ktorý dostanem v Spartaku, je asi na trochu inej úrovni ako v Slavii. To psalo sa niekde, kolik dostane? Nie, ale akurát bolo vyjadrenie, že ponuka, ktorú sme dostali my, bola veľmi akože výborná, hej, blablabla, no to je jasné, 12 mega je brutál. A hovorí, a rovno bolo povedané, že aj tá ponuka pre Alexa musela byť veľmi, veľmi dobrá. Čiže tak nepriamo no, to povedať. V prípade, tú ponuku, ktorú dostal. No, asi áno. Ale asi není sa jako čemu divit. Ono, pokud ti tam přijde stolika penězma, jo, a Rusko není určitě krok zpátky, Je to takový trošku risk, víš co? On mohl zůstat v té lize mistrů, nebo ve Slávii během té ligy mistrů, a kdo ví, co se mohlo stát během té první poloviny sezóny, a v lednu mohl odejít do nějakého lepšího klubu. Takže je to taky smíšený. Na druhou stranu Slávie mohla všechny zápasy prohrát a nikdo by o ní ani nezavedil. Šel by do risku, no. Takhle si myslím, že si vybral jistotu, no. No asi ano, lebo na druhou stranu někdo pově, že mohl ještě počkat. Na druhou stranu někdy to počkání velmi nepomůže, člověk trochu vyjde z formy, ide dole a už takú ponuku v živote nedostane. Práve, no. Vždy to je taký trošku risk, no. Po bitke je každý generál, ako sa hovorí. Presne tak. Máme tu ešte ostatný žreb, no, môžeme sa na ňo asi pozrieť, alebo trochu to zhodnotiť. Tak prvá skupina, PSG, Real, Brugy, Galatasaray, tu je asi jasné, kto pôjde hore. Jo, já bych asi vybral spíš jenom ty skupiny, které jsou nějakým způsobem zajímavý. Já do teďka tak nějak koukám. Takže nikdo asi žádný je taká. Právě. Možno no, to Dčko je také možnost, ten Leverkusen tam trochu může zaměšat karty. Aha, ale keď Juventus, Atletico, jako to je nabité, ale ten Leverkusen tam taky třetí nejzajímavější asi. Jo, jinak všude máš vlastně ty dva jako velký týmy. Ale všade jsou jakože dva velké týmy a možno to Gčko je také úplně, že nejméně zajímavé, akurát. Štyri týmy, ale postupiť môže každý. A to stejne podľa mňa i... No to ne. No, máš pravdu. Ale aj to H je také zaujímavé, keď si vezmeš, nie? Teď som na to práve koukal, ale říkam přece jenom, no, si myslím, že Ajax s Chelsea půjdou dál. Že to Lille ani Valencia nejsou zase až tak silný. Lille má zaujímavý mladý káder, treba povedať. Ale je to také vyrovnané, akože možno nie pre fanúšika nejaké, akože nejaké šlágre derby, hej, že PSG Real. Ale ako Chelsea, Ajax, Valencia, Lille, no tipnúť si presných dvoch je pre mňa mega ťažké. No, za mňa Chelsea, Ajax. Myslíš, že to Ajax dá, hej? Opäť. Ja im verím, no. Inak im odišiel Dolberg, neviem, či si zaregistroval. Jo, ale ten sa nehral. No, jasná. Ten šel práve do Lille, ne? Nie, do Nice. Aha, do Nice, sorry. No, ale ten si nemyslím, že je dôležitý. Stejný hlavní útočník je Tadič. A... Dolberg byl jenom náhradník, plus je tam ještě Huntelár pořád. Takže tam si nemyslím, že by to byl problém. Celkom zajímavý duel, akože City-Atalanta, to jsem zvědavý, jako se jim bude dariť. Proč myslíš? Akože Atalanta, jako se bude dariť, prvýkrát jsou v Lige majstrov. Mají tam celkom, akože v pohodě žreb, keď si vezmeme, mají Šachtar, Dynamo, Záhreb. Aha. Lebo oni šli zo čtvrtého koša. Jo, to dostali asi nejluxusnější. No, dostali dost luxu. Keď si vezmeš, tak oni jsou možno asi favorit číslo 2 za City. A to no oni nemohli ani dostat lepší skupinu, reálně. No nemohli, no reálně asi nemohli dostat, to bylo pro nich asi to nejlepší, co mohli dostat. Lebo keď si pozrieš druhý los, tak ty tam Ajax, Benfica z druhého koša, a potom tam už jsou Dortmund, Neapolo, Atletico, Tottenham, Real, hej, to už nechceš asi. No jasný, to už je úplně jiný svět. Ještě ta Benfica je trochu taká hratelná, by som povedal, no ale zvyšok. Či tak, no. Takže asi skupiny máme tak nějak probraný. Máme tu ešte ďalej napísané, že vlastne najlepším brankárom podľa UEFA, nie, to je vlastne v Lige majstrov, pardon, sa stal Alisson Becker, obránca Van Dijk, záložník Frenkie de Jong a najlepším útočníkom bol, musím si to posunúť, Messi, nečakane. Yes. Ten de Jong mne trošku prekvapil, ale... On to dostal asi za nejaký hype toho Ajaxu, by som povedal. Asi jo, no. Pretože asi úplne najlepší nebol.
Když už bych měl někoho vybrat za Ajaxu, tak Delikta, ale OK. Chápu, že vybral De Jonga. A to je záložník, víš. No, jasný, a obranca, se... obranca musel být Van Dijk, lebo ten no, byl vlastně vyhlásený aj najlepším hráčom. Hej, asi jo, víš, já si myslím, že to udělali, že oni tam chtěli dát prostě jenom někoho z Ajaxu. A Delikt byl sice nejlepší, ale nemohli ho tam dát, protože tam je Van Dijk. Aj, tak proto možná De Jonga. Len z toho hypu to plynulo, ale určitě bychom našli asi lepšího záložníka, jako byl De Jong. Určitě, no. Každopádně Alisson zaslouženě, Messi zaslouženě, Van Dijk jednoznačný. No jasný, no. A jinak tam ještě další věc, tak během toho večera se vyhlásil i UEFA Player of the Year a stal se celkem jednoznačně Van Dijk, vyhrál druhý Messi, třetí Ronaldo. Podle mě naprosto jako zasloužení, tam nebylo moc o čem debatovat, v Lize mistrů byl Van Dijk skvělej a těžko mohl vyhrát někdo jiný. Ale pro něj si myslím, že super. Víš, že to má vedle, máš vedle sebe Ronaldo a Messiho a vyhraješ tu trofej ty. To si myslím, že je pro Van Dijka jako skvělý pocit. No určitě. Takže tak. Za mě je Van Dijk zatím stále akože číslo jedna i na zlatou loptu společně s Messim. Zatím asi i za mě. Ako ale je potřeba daleko, lebo si počkat. September, máme... oktober, november, december, 4 měsíce. Mm-hmm. Ale momentálně, jak bychom to robili, tak Messi s Van Dijkom jednoznačně. Jo, s tím, že bych preferoval Van Dijka zatím teda, no. A třetí podle mě Alisson. Hmm. Ale uvidíme, uvidíme. Uvidíme, co bude dál, no. Tak. Ještě tam je vlastně napsáno, že Eric Cantona dostal cenu prezidenta UEFA. Opět hvězdil. Prostě Eric the King. Je to ale fér. Přišel si, viděl jsi, jak přišel na ten ceremoniál? Hej, viděl jsem jenom nějaký fotky, ale... Prostě jak z dovolenky, keby přišel. Tak je to Cantona. Cantona může všechno. No a ty jsi ještě neviděl moje video vlastně za soboty. Předpokládám, keďže nevíš, nevíkal si ty sumy a tak. No jasný. No a prostě opět tam žiadil svými výrokmi. Povedal, že za chvíľu... No prostě celý ten výrok zněl asi tak. Počkej, já to mám otvorené. Ještě vlastně dnešné výlkoviny, které jsem natáčal. Čekaj, nájdem, sekunda. Trpišovský, Messi. Pivole, kým to nájdem. Ale ako, nezaprel sa proste klasicky. No tu. Veda už čo chvíľa starnutie nielen spomalí, ale úplne ho zastaví a my budeme nesmrtelní. Budú nás zabíjať iba nehody, zločiny a vojny, ktorých počet sa však znásobí. Milujem futbal. Ďakujem. Tohle jsem četl, ako... to bylo na Instagramu někde. To stával na našem snad, ne? Netuším, ale jakože skončil to frajersky. Milujem futbal, ďakujem. Prostě jako, no. Prostě Cantona, no. Čo tým tento pán filozof myslel, to dozvíme možno. Pán filozof. Trošku neskôr, no. No jinak, co se týče asi skupiny Evropské ligy, tak tam je podstatný říct, že slovenský zástupce se dostal do Evropské ligy a žádný český. Tak. A Slovan vlastně porazil PAOK, v kterého drese hraje Miroslav Stoch, to jsme riešili, nie? Ten jeho prestup zo Slavie do PAOKu. Jo. Paradoxně ich vyradil Slovan po víťazstve 1-0 a potom po prehre 2-3. No a skupinu, dlho to vyzeralo, že Slovan bude mať United, ako zo 4. koša, nakoniec ich vylosovali. Ostali boli už akože dve loptičky. Aha. Jedna bola Slovan Bratislava, druhý bol Alkmaar. No a posledné dva skupiny, United boli v tej poslednej a Bešiktáš, Braga, Wolverhampton, ktorí sú vlastne superi Slovana, boli tí v predposlednej. Čiže o jednu loptičku neskôr a Slovan by hral z United a Stanova s Belehradom. To je škoda, no, pretože na United bych sa jel podiať, no, na Slovensko. No, to by bolo akože, to by bolo celkom super. No, nakoniec majú ten Bešiktáš, Bragu, Wolverhampton. Aj tak si myslím, že tú skupinu majú celkom fajn. Ako Bešiktáš, Turci, to bude atmosféra brutálna. Wolverhampton, zaujímavý, super anglický, možno neúplne top, ako Arsenal a United, ale... A ja si myslím, že je dosť dôležitá otázka, je k tomu třeba Wolves pristoupí. No, presne tak. Ja si myslím, že u Wolves je veľká šance, že tam dá jenom náhradníky. Myslíš? Myslím si, že oni asi nemají ambici tu Evropskou ligu vyhrát. A to, jestli postoupí ze skupiny, asi si tolik úplně netrápí. A myslím si, že právě Premier League,
ze kterých dostanou nejvíc peněz, tak pro ně bude pořád priorita číslo jedna. No a keď si vezme na druhou stranu, akože superi v tej Európskej lige, no budú ťažký. Mm-hmm. Keď si pozrieš ten prvý koš, je tam Sevilla, tu, hej, ako ťažký super pre Wolverhampton. Mm-hmm. Tam je spoustu silných týmov, ako víš, co máš tam Arsenal. Lazio, Arsenal, Porto, mm-hmm. Mönchengladbach, AS Rím, to sú také týmy, no, ok, možno ich Wolverhampton dokáže poraziť, ale na druhú sa proste, aby ich porazili. Uh-huh. S tým, že vyniča si aj do síl, hej, to nie, proste, je to tak. Aj keď kádor rozšírili, ale či to bude úplne až tak stačiť, aby to mohli nejako plnohodnotne rotovať v Európskej lige, asi ešte nie. Ja si také myslím, že no, je to brzo, spoustu nových hráčov budú sa musieť sehrávať. Ale ako postupy určite môžu. Takhle, určite môžu postúpiť, ale ja si myslím, že sa na to nadřou a doplatí na to i v lize. Je to možné, no. To je tak... Nevždy je to fajn, keď si taký menší trošku klub a ideš nie do tej Európskej ligy. Keď si vezmeš, ako sú oni, sú nováčik anglickej Premier League z minulého roku a oni sú už v Európskej lige. To je už to krutý, no. Ale pamatuješ na Wigan? oni zostúpili, ja tak sa boli v Európskej lige. To bol pestil. No ale si vrže, máš 46 zápasov v Championship. A do toho ti ešte zajebu proste skupinu v Európskej ligy. To je iný svet, no. Do toho ešte nejaký FA Cup, Carabao Cup. Žiješ si svoj sen. Ty vole, to si žiješ svoj sen, každý dva dny zápasy. 70 zápasov za sezónu, do piče. Jo, kdyby se dostal ještě v těch pohárových dál, tak to by bylo extrém, no. No, prostě. Reálně bys ty zápasy neměl nikdy odohrať. No, měl bys prostě pauzu každý dva dny, bys hrál. Pamětáš si to, keď se to před tromi rokmi řešilo z United? Co myslíš? Prostě United postupili do finále FA Cupu. Mm-hmm. Do finále FA Cupu, alebo do čtvrťfinále. Tedy, čo vyhrali tu Evropskou ligu. Tak no. Vyhrali vlastne Carabao Cup, ktorý v finále sa hraje február-márec, hrali Európsku ligu, v FA Cupe boli myslím vo štvrťfinále a ešte do toho liga bola. A už sám Mourinho rozprával, že je rád, že vypadli z FA Cupu, lebo si nevie predstaviť, kde by im tie zápasy nahádzali, lebo vtedy, keď si pamätáš, oni hrali každé 3 dní zápas. Aha. Neviem, či to plne akože pamätáš, ale ja som o tom písal článok, tak ja to mám naštudované reálne. Aha. Tam bol v priemere od možno februára do júna alebo do mája každé 3 dní zápas. To bolo neskutočné. A vážne, tam nebol ani priestor, kde tie zápasy dať. Akože fakt. Lebo ešte niekedy hraješ tú odvetu toho FA Cupu. Jo, lebo remizuješ, tak so zastane, kde ten zápas musíš posunúť. Do toho Európska liga. No ako bol to des. Jo, to by mohlo byť veľce zajímavý. No. No. Poď na Kompányho. No. Kompány končí v pozici hrajícího trenéra v Anderlechtu a prakticky po 4 prohrách, jo, stále v týmu pokračuje, ale už nebude jako trenér, bude jenom jako hráč a zároveň kapitán týmu. Což dává určitě smysl. Na druhou stranu, prostě vem si, že angažuješ trenéra a po 4 zápasech ho jakoby vyhodíš. Jo. Tam prostě buď ho neměl angažovat vůbec, anebo ne ho jako... Takhle, za mě v první řadě je to úplný nesmysl, aby byl někdo hrající trenér. Jo, tím bych začal. Hrající manažer. Dobře, hrající manažer, tak, úplně přesně, abych byl. To, za mě to nedává smysl, prostě buď máš hrát, nebo máš dělat manažera. Jo, ne oboje. Jo, teďka vlastně se budeme bavit o tom, že v lednu bude Rooney hrající trenér. To neznamená, trenér. Že bude hlavní jako manažer, ale bude jenom trenér, jako pomocný trenér. Což ještě nějakým způsobem jakože OK, ale nemůžeš mít, jako měl Kompány v Anderlechtu, hlavní rozhodovací schopnosti a zároveň byl kapitán. To je podle mě unreal. To je v dnešním fotbalu už nemožný. To si myslím já. Co myslíš ty? Já jsem natačal storku na Instagram, tak jsem myslel, že budeš rozprávat trošku více. Aha. Ale jakože souhlasím. Ako je to úplný shit. Podle mě. Ako byť v jednej pozícii s hráčmi, na jednej úrovni, že si ich kapitán, čiže si v pozícii hráča, čiže v podstate si ako keby, hej, ako tá partia, neviem ako to funguje, držíte spolu dobre a tak, nie, s niekým tam vychádzaš lepšie, s niekým horšie, ale ste nejaká tá partia v týme, ale na druhú stranu ty si ešte manažer. No neviem ako... Ten neslučiteľný, si myslím. Ten vzťah, vieš, ako tých hráčov a to všetko, no je to také...
uletené podľa mňa celé. Určite, 100%. Ja si myslím, že je to neslučitelný, že je to nemožný úplne. Pokud se bavíme o vrcholový úrovni, dobře, můžeme se bavit o tom, že někdo tady někde vesnický fotbal v pohodě, ale určitě ne tím stylem týmu, který třeba chce hrát o titul v belgický lize. To je podle mě úplně šílený. Jako. Souhlas. Máme tam i dalších týchto. Škoda, že nemáme napísané, že ako si vlastně viedli, no ale když se pozrieme na ty roky, tak asi si neviedli až tak fajn. No jako tí ďalší manažéri a tak. No ale vydrželi tam prostě 2 roky, no. Kromě Edgarda Davice, no. Ten trénoval nějaký Barnet, ne? Alebo něco také, něco maličké. No to je myslím, že druhá nebo třetí liga, no možná ještě níž. A to už mi smysl dává, víš, když je to někde níž, jdeme tomu ta třetí, čtvrtá liga, to je ještě OK, je to velká hvězda, víš, přijde tam. OK, ale nemůžeme se bavit o tom, že je to tým, který hraje o titul. No, asi tak. Takže tak. Další tému, co to máme, tak je Timo Werner oficiálně prodloužil v Lipsku. No, po sezóně mu měla vypršet smlouva. Dohodl se na jim prodloužením do roku 2023. Já bych tomu jenom doplnil, že výstupní klauzule na jeho přestup byla stanovená na 30 milionů euro. To je velice podstatná informace a myslím, že už jsme ji minulý mrzkecánu řešili, jenom to připomínám. A k tomu Werner řekl, jsem rád, že jsem prodloužil smlouvu s Lipskem. Nyní se můžu plně soustředit na to, abychom prožili co nejúspěšnější sezónu. S tím, že v Lipsku má statistiky, nebo od roku 2016 odehrál 117 zápasů, 63 gólů a 28 asistencí. Což není jako vůbec špatný. Co si budeme povídat na to, že začínal s velkým fotbalem. A ta klauzule je tam nastavená kvůli tomu, aby ho po sezóně někdo mohl koupit. Ono, nebo ne po sezóně, nebo za rok, za dva, to je jedno kdy. Ale aby ho někdo mohl koupit a Lipsko z toho něco mělo. Aby prostě neodešel zadarmo. Tak udělal takovýhle vstřícný krok směrem ke klubu. Ta klauzule je hrozně směšná, takže ho po sezóně určitě někdo koupí. No tak bylo by blbecky, kdyby někdo nekoupil. Ale zase líbí se mi tohle gesto. Prostě Lipsko mu dalo šanci a líbí se mi, že neuteče zadarmo, ale chce jim to nějakým způsobem aspoň takhle vrátit. Tu klauzulu možno kdyby dali na 40 mega, tak by se úplně nic nestalo. Keď si tak vezmeš, lebo Werner prostě ty 40 je úplně v Chile. No jasný. Otázka je, či bude chcet jít, no, kde skončí, no lebo Lewandowski predlžil zmluvu s Bayernom. Jo. Dává góly jako blázon. Aj Werner dal tento týždeň, no vlastně v piatok dal, myslím, hat-trick. To tu nemáme. Ale Leva je blázen, ten je jinde, prostě v německý lize, no. A Leva, dneska som pozeral Bayern, ale nespomínam si, že by dal gól, myslím, že nedal dneska. A dal jeden, dneska dal opäť. No a on prostě vždycky za tu sezónu dá nějaký počet gólů, prostě on to tam střílí jak blázen. Čiže vidíme, kde skočí Werner, no. Ako povie si Werner prostě útočník číslo 1 v Bayerne Mníchov. Najlepší německý útočník v najlepšom německom klube. Mhm. Nie? Ale to dává smysl. Kolik je Levovi? 31, 32? 31 alebo 32. No. No ale podpísal si na ďalšie 3 roky, no. Ja viem, ale on nemusí byť další 3 roky jednička. On třeba tuhle sezónu ešte bude číslo 1. A myslíš, že pôjde tak dole úplne? A nemyslíš, že pôjde dolu. On neznamená, že musí dolu, ale on neznamená, že musí hrať furt na jednoho útočníka. Môže to byť tak, že Werner tam pôjde na další rok a ten rok tam bude dělat dvojku. Za ním. Fuh. Ale dvojku neznamená, že bude hrát jednou za 3 zápasy. Jo, dvojku znamená, že se budou nějakým způsobem střídat, ale procentuálně to bude třeba 60 na 40 pro Levu. No a tu sezónu potom už se to může zase prohodit. 60 na 40 pro Wernera a to už Levovi je nějakých 34. A pak už on buď v Bayernu úplně skončí. Víš, takový jako přirozený proces a já si myslím, že to je hodně reálný tohle. A na druhou stranu třeba vzpomenout, že Werner hrál v Lipsku aj z krídla. Protože je to raketák. Tak. Další point, no. Ale já jsem ho zkoušel na křídle v manažerovi a nefunguje mu to tam. Ale jakože je to určitě aj možnost pre Bayern urobit něco také, že jako jich tam nakombinovat oboch. Lebo no jo, z křídla. A hlavně Bayern nemá dobrý křídla. Nebo respektive, dobře, Gnabry je skvělej, Coman taky je dobrý, ale je furt zraněný. Pak tam máš koho? Perišiče, to absolutně nepočítám. A Coutinho, který je zraněný. Teda zraněný, je na hostování, sorry. Tak. A ani to není pořádně křídlo. Takže
Takže, a potom tam máš ještě Millera, který už měl svůj vrchol asi 3 roky zpátky. Čiže Werner, ako dávalo by to zmysel, určitě nejlepší Němec útočník vlastně v onom, v Bayerně, ale ako ja neverím tomu, že Lewandowski pôjde tým svojím štýlom, ktorý on má, nejak brutálne dole. To ne, ale tak ja som... Pretože ten jeho pohyb tomu úplne stačí, ten úplne nestratí, inštinkt má, zakončenie má tiež a on... No proste čomu viac treba? Není rýchlostne založený? Ja s tým súhlasím, že... ale myslím si, že ten proces, ktorý som řekl, tak je víc než reálnej. Víš, ne, že pôjde okamžite dolu, ale my sa bavíme o nejakým 3-letým procesu. Proste to je ako Falcao, no ten tiež nešiel dole ani minulú sezónu proste. No jasný, no. Stačí ale... pohyb nejaký v 16-ke a ideš. Lewandowski je ešte o 2 ligy vyššie ako Falcao. To 100%. Čiže uvidíme. Uvidíme. A nebo odejde niekto z ofenzívnej trojice Liverpoolu a pôjde třeba tam, jo. Proste tých možností je spoustu, nemusí ísť jenom do Bayernu. Jo. A nebo jak ale je to, prvé, čo, je to prvé, čo ke napadne asi. Tak a on klidně může jít na to křídlo, reálně, proč ne? No jasné, akože minimální rychlost na to má. Tak, tak, já si myslím, že těch variant je tam spoustu a určitě bych se nebál toho, že bys tam neprosadil. Choď tu Peťku, ty. No, ty vole. Pomezní rozhodčí by se mohly stát minulostí, jelikož FIFA vytvořila speciální oddělení, které má za úkol prozkoumat, jaký vliv může mít technologie na fotbal? Zdroj FIFA řekl. Bylo vytvořeno speciální oddělení a zahájen výzkum, který se na tuto oblast soustředí. Nahradí asistenty rozhodčích kamery a počítače, které převezmou plnou kontrolu nad offsidy. Ano, jednoho dne by se to mohlo stát. Mě to minule těž napadlo. Přemýšlím, co na to říct. Asi jsem tak pade napade, já si myslím, že rozhodčí by tam, asi jsem spíš, že ne, já si myslím, že rozhodčí by tam měli zůstat, ale měli by dostávat pomoc od videa, ale nemyslím si, že by tam měl být jenom video. Mm-hmm. Samostatný. A víš, dost je nedoriešené například to, že ako by se riešilo nějaké ty auty, víš, od koho šla lopta, fauly pri autoch mm-hmm. a takéto veci, vieš, to, ako, to není reálne, by to posúdil robot. Ja si myslím, že to je reálny s umelou inteligencií. No ale ako, vieš, ako by ten robot posúdil, či to bol faul alebo nebol faul? Ty vole, tak dneska uděláš robota, ktorý sa chová jak človek, reálne, víš co. Dobre, vyzerá ako človek možno, ale, ako, ne, že, ale ako ne, by ale... on rozoznal, že to bol faul alebo nebol to faul? Ja si myslím, že robot dneska už sa dá naprogramovať úplne všechno a třeba ne... Nedá sa, kámo, to ale jo, by sa nedalo. No, ja si myslím, že jo. Dobře, ne třeba hned, ale proste v průběhu nejakých 5 let ja tomu věřím, že je to možné. Kámo, si viem, jak sa posunuli technológie za poslední 3 roky. Ja viem, ako sa posunuli technológie za 3 roky, ja to sledujem, ale toto je Unreal. A co je Unreal, akože? Alebo on by sa musel reálne ten robot rozhodovať. Na základe toho, čo vidí. No. No, by bol to keby tu bolo, tak sme už úplne niekde inde, keby ale máme robota, je... ktorý sa vie rozhodovať na základe toho, čo vidí. Ale hej, ja som třeba 100%... Teraz mu tam naprogramuješ jednotka nulka, no. Proste keď sa stane toto, toto, ale to je Unreal ešte. Hele, ja osobne, ja som 100% presvedčený, že to stane, jenom neříkám, že to bude v 5 letech, ale za našeho života to 100% stane. Tak je to možné, ale akože bavíme sa o veľmi, veľmi ďalekej budúcnosti podľa mňa. To tam nemusí byť robot, úplne pravda, to je otázka. Ktorý bude pozerať futbal, uvidí niečo a rozhodne sa. A keď sa bavíme o robotoch, tak vlastne to rozhodnutie musí byť 100% správne. Uh-huh. Hej, lebo keď ten robot sa zase rozhodne iba nejako, tak tam môže byť behať aj nejaký tento anglický plešátk. Plešón. Tři rovnání. Hele... Já si myslím, že je to možný, ale nemyslím si, že to bude nějak blízká budoucnost, ale nebo ne, že je to možný, ale stane se to jednou. Ale já osobně tomu úplně moc nefaním. Já si myslím, že video je skvělý. A... Ale ty offside si viem představit. Prostě je tam nějaký robot, který tam běhá na úrovni jako s tou loptou, to nějak cvakne, alebo něco. Čo? Ne. Dobré, ideme ďalej. Liverpool a Nike. To by mohla být nová rekordní spolupráce. Dres Liverpoolu v súčasnej dobe financuje New Balance, súčasná zmluva je na 45 miliónov libier na sezónu, nicmene Nike je pripravený túto časku zamest pod koberec.
Hovorí sa aj o tom, že sú ochotní zaplatiť více než 75 miliónov liber, ktoré každou sezónou získava Manchester United od Adidasu. Čiže tak asi. Asi informace, je to určite možný. A tady asi toho moc nevymyslíme, na rozdíl od robotu. A ale môžeme aspoň povedať, akože, aké sú tie ceny tých ostatných klubov. Tak. Takže Barcelona má 100 miliónov eur od Nike, Real od Adidasu 98, United svojho času to bola asi tá najväčšia zmluva. Mm-hmm. 75 miliónov, City od Pumy 65. Puma má City, som aj nevedel. Majnovie myslím. Arsenal od Adidasu 60, Chelsea od Nike 60. Čiže toľko také prirovnanie. Akurát, ja čo by som asi povedal, že veľa proste, akože, keď prestúpi nejaká hviezda, vieš, do klubu, mm-hmm. tak povedia, že oni to na dresoch zarobia späť. Kto? Nečítal si nikdy takýto názor? No povídej, poď mi ho říct, ja si viem, co myslíš, ale jenom poď. Že Coutinho prestúpi do Barcelony za 130 miliónov, alebo dajme tomu, Ronaldo prestúpil do Realu za 100 miliónov, hej? No. Objavia sa nejaké komentáre, že ty vole, aké tu prachy veľké, hej, prestrelená suma, bla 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 bla. No. A potom sa objaví komentár typu, na čo riešiť tie prachy, veď ten prestup sa im dávno vráti na dresoch. Mm-hmm. Čo je šit. To není pravda. Pretože drtivou väčšinu peněz za drezy má značka. Samozřejmě vždycky to záleží na smlouvě mezi klubem a tou značkou, ale v dejme tomu v drtivý většině, dejme tomu 80-90% z těch peněz, co se vydělají na dresech, a nejenom na dresech, co se bavíme i prostě o těch o trenírkách, o mikinách, tričkách a tak dále, tak tohle má ta značka. Za to si ona platí tu část. Tých 60 alebo koľko miliónov. Přesně. A je to rozdělení na procenta. Může to být 70% značka, 30% klub. Nebo 70% značka, 20% klub, 10% hráč. Například. Střílim od boku. Ale něco podobného je možný. Já ja, to bych tak chcel povedat vlastně, že to se tak často rieši, že se jim to vrátí na dresoch. A tak. No ale je to blbost. To je zase taký to klasický někdo někdy něco řekne. A pak se to ale jako nestretl si se s tím nikdy, lebo já jsem to tam jo, pravdě, jasně, ale. že jo, několikrát jsem to četl, já jsem si i myslel, že tohle řekneš, jenom jsem si nebyl jistý, jak to podáš, víš, tak jsem si jenom počkal, jestli myslíme to stejný. Jo. Ale je to, jenom můžeme říct, že to je blbost a takhle to určitě nefunguje. Pojď na delikta. Delikt, čekal jsem, že budu hrát víc, samozřejmě bych radši hrál, z tréninku jsem vůbec nepoznal, že budu na lavičce, tak jsem byl překvapený. Juventus za ní během léta udělal jednoho z nejdražších obránců historie, ale na úvod sezóny ho trenérský štáb posadil na lavičku. Delikt dodal, respektuji to a musím být realista a pořád si v Itálii zvykám. Potom ještě dodává v pár dní Juventus vyhrál 1-0 a Delikt tomu dodal. Dlouho byli považováni za nejlepší obranu dvojici na světě, takže je jasné, že o základní sestavu musím bojovat. K tomu bych dodal, že Chiellini se teďka zranil, koleno. A dneska je Delikt v základě proti Neapolu. Ok. A to je asi samozřejmě v momentě, kdy se zranil Chiellini. A já i něco takového očekávám, nemůžeš ho prostě koupit okamžitě, vyhodit do Bonuccio s Chiellinem. Jo. Hrál Bonucci ten první zápas? Mhm, Chiellini, Bonucci boli stopéry, no. Napravo De Chilio a naľavo Alexandro. De Chilio. To je náš kluk. Na co kancela? Máme De Chilia. Ofenzivní back a Kadarmian. No. Hele, já si myslím, že to dává absolutní smysl. Delikt si postupně bude zvykat. To, že sezonu skončí v základu, je asi skoro jasný. Ale myslím si, že je dobře, že mu to nedají zadarmo. Víš, nemůže tam přijít s tím, že on je hvězda, je to pořád mladý kluk, je potřeba pracovat nejenom s jeho fotbalovýma schopnostma, ale i s psychikou a celkově prostě s jeho osobností. Na druhou stranu to zranění Chiellinho ho teda posunulo, možno i tak. Posunulo, ale je to úplně rušiná situace. No víš, už on tam byl s tím, že musí to vybojovat a teďka mu pomohlo zranění, ale není tam s tím, že klub ho okamžitě dal do základu, jakože hned. No jasně, že ne. Takže tak. A tady jenom můžeme asi, máme tady top 5 nejdražších přestupů Juventusu, tak můžeme říct, že nejdražší byl Ronaldo za 117 milionů z Realu, Higuain za 90 z Neapole, byl to přestup. Potom právě třetí byl Delikt za 75 milionů z Ajaxu,
Čtvrtý a potom, Buffon, to je zajímavé teraz pro mě. To už je hodně starý přestup, protože to je z roku 2001, to je 18 let, kdy Buffon přestoupil za 52 mega, to jsou jako šílený prachy. Ty vole, kámo, 52 mega, 18 let zpátky. To je šít prostě. Úplnej úlet, že jo. To je úplně prostě nesmysl. A za brankára v té době, za brankára. No ještě za brankáře, no a potom další, pátej, Lilian Thuram, 41,5 milionů, taky z Parmy, a asi to stejný léto, protože taky 2001, a šli asi spolu. No každopádně, extrémní prachy, no, ono 41 za stopera, 2001. No, to keď si vezmeš, že prostě Ferdinand šiel od taky dva roky neskôr, tiež za veľké prachy, ale za brutál veľké prachy, to sa to rieši možno doteraz. A šiel za 30. A to, že Buffon, no ale za Libier, hej, čiže a Libra bola vtedy dosilná, čiže ono to prevyšovalo aj toho Thurama, ako reálne. Myslíš? No jasné, lebo Ferdinand bol dlhé roky najdražší stoper na svete. Aha, tak to bola Libra extrémne silná teda. Bola silná Libra vtedy, no. Čiže ono to bolo v Librách, ale vlastne na Eura to bolo akože ranec prachov proste. Veľký ranec prachov, no. Čiže ja ti to schválne, ja som robil, pamätáš si to video, neviem, či si ho sledoval, akože ako sa vyvíjala tá prestupová cena. Videl som, no. No, a tam som presne narazil na ten problém s tými eurami a librami. Jo, to si pamatuju, že sa tam tak dosť míchalo, no. Ako, jo, míchalo sa to, ale to len proste ľudia nemali čo robiť. Ste chujoviny riešili. Ja som toto, že som ti chcel povedať, že? No. Chcem nájsť toho... Ty vole, tu už aj tu aj nenájdem. A nájdem to tu. Že vlastne je tu aj to ten prepočet na doláre, na eurá, hej, aj všetko. Mm-hmm. No a dajme tomu, že tento Zinedine Zidane išiel za 46,6 miliónov libier, akože do Reálu, ale na eurá, keby sme to prerátali v tom roku 2001, tak to bolo 77 miliónov eur. Píčo, 70, to je extrém, hej. Čiže keď si vezme, že 2001 šiel Thuram za 42, tak to boli takéto prachy. Hmm. Hej, a potom tu je vlastne aj prevod už Paula Pogbu, ktorý stal 89 miliónov akože libier, ale na eurá už je iba 105. Čiže o nejakých 16 miliónov viacej. Mm-hmm. Ale keď si vezmeš ten Zidane, to je skoro možno dvojnásobok, alebo akože skoro dvojnásobok eur. Jo. Čiže tá Libra šla dosť dole s tým, hej, oproti tomu euru. Mm-hmm. Brexit, no. Čiže... Dobre. Do politiky asi nepůjdem, ale... No ty určite nie, ty budi radšej ticho, lebo to... Kámo, ty vole, som jaký politik, to bys videl. Mm-hmm. Určite. Ty sleduješ politiku? Čo? Ty sleduješ politiku? Tak mám v tom určite väčší prehľad ako ty. Tak to mají všichni. No, ale... to tady o tom nemusíme vôbec debatovať. Ja som sa keď spýtal, kto je premiérom Česka, aby si nevedel do piče, tak poď ďalej. Však Slovák nejaký. No nejaký, nevieš ani jeho meno, poď ďalej. Vím. Pán Babiš. Wow, to si ma prekvapil teraz. Vidíš to? A víš proč to vím? No. Protože bylo 400 tisíc lidí tady v Praze kvůli němu, tak říkám, ty bo to je nějaký frajer, že tam přišlo tolik lidí, ne? A pak mu úplně fandili, no. Víš, tak si řekneš, ty bo zaujíme 400 tisíc lidí, nějaký borec, víš co. Ale najdi dobrý content. Ne, asi, ten je dobrý youtuber, víš co. Ty vole. No, ale ne, tak jako, víš co, prostě je to bobek, no. Pojď do Francie, ty politiku jeden. Renato Sanchez je hráčom Lille, 22-ročný portugalský záložník, ktorý najviac zažiaril na Euro 2016, vlastne zažiaril iba tam, končí svoje angažmá v Bavorsku a vydáva sa do Francie. Lille zaplatilo vlastne 35 miliónov eur, s tým, že vlastne teraz zaplatia 25. Nie, pardon, Bayern zaplatil 35 a teraz je iba 25 za neho. Čiže a ve skratce ja to prevedu do češtiny. Ja som sa zamotal tým češtiny. Jo, práve proto. Bayern ho koupil v roce 2016 za 35 miliónov eur a teďka ho prodávaj za 25 miliónov eur. To som povedal.
No, ale takovým jakože klikatým způsobem, že by někdo mohl mít jakože problémy. Kličky, kličky, kličky jsou důležité. No, zamotal se do toho, je potřeba to hrát jednoduše na jeden dotek. Jednoduše. Skôr to rozdávaj ty lopty, lebo o tom... Přesně tak. Už to dostupí a je to v piči. Ježiši. No, pojď dál ještě. No a ten Sanchez, prosím, čo si budeme rozprávať, vyhral Golden Boya, to treba povedať. Uh-huh. Vlastne ten rok 15, kedy to bol najlepší rok? 2016 Euro, tam bol celkom fajn a 15-16 sezónu v Benfike mal super tiež. Uh-huh. No a vlastne potom vyhral toho Golden Boya a to bolo asi všetko, no. No to bolo úplne. Keď si vezmeš, tak Sanchez sa nepredstavil ani v Svonci na hosťovačke. To je ono, ale já jsem ho viděl naživo a mně se líbil a já to furt říkám, já to v každém videu říkám. On možná odhrál jeho... Raz si ho viděl, jo. A prostě tebe se líbil. Kámo, já jsem ho viděl proti Augsburgu, ten Bayern byl totálně tragický, atmosféra, nejhorší fotbal, na kterým jsem kdy byl. A ale... víš proč? Proč? Já jsem to rozprával Mirovi z fanklubu Bayernu a on mi povedal, že ten zápas, na kterém si byl ty, tak... fanklub Bayernu štrajkoval proti vedeniu. Tak on to je kurva bomba, no, to je výborný. On mi to povedal, že on to už počul, ako si to rozprával, že atmosféra o ničom a tak, bla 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 bla. A potom, keď sme boli na ten Audi Cup, tak on mi rozprával, že vtedy fanklub Bayernu štrajkoval proti vedeniu, tak nefandili. Tak to je super, no, takže ja tam jedu na jeden zápas, víš co? A zrovna fanklub bojkotuje vedení. Hej, a kámo, já to každému říkám. Mně třeba někdo řekne, pojedem na Bayern a říkám, co tam budu dělat, tam jsem byl jednou, nic horšího jsem nikdy neviděl. No a víš, proč to bylo? Já jsem se to teda vzpomenul, jak mi to vravil. Jo, aspoň to vím teďka, no, proč? To zvěděl jsi za po dvou roku. A proč mi to nenapsal? Však to mohl napsat třeba pod video nebo na Instagramu, by mi to říct, no to je, no. Víš, jakože jenom, že to věděl, tu informaci, já jsem to nevěděl. Už si mohli jít na Bayern, ne? No, však už dávno bych tam šel. No, tak můžu jíst. Tak teďka už můžem na Bayern. Já jsem pozeral dneska v telke, Bayern hráli s Mainzom a atmosféra byla super. To jsem pozeral iba v telke. Výborný, no. A kam až tam pojedu, tak zase budu bojkotovat někoho. Že nekoupili krídlo. Ne, asi. Budou bojkotovat toho Perišiče. Dneska nefandíme, že hraje Perišič. No, dneska hrál a fandili. Hrál? No, v základě aj gol dal. V tom Německu fakt může hrát každej. Pavard z pravého beka nacentroval. A zavesil aj odbor na hlavičku. Dole. Ty vole, uh-huh. Tak to musela být ultra ofenzivní sestava s Pavardem na pravém beku. Ale keby si viděl, aký dal Pavard gol, tak by si zomrel. Jemu tam nacentroval niekto zľava, asi to bol Alaba. Nebol Alaba, to ten? Nebol to Hernández, že by hral ešte levýho beka, aby to bol ultra ofenzívny? Nie, hral stopera Hernández. Á, škoda. A ty vole nacentrovali mu tam z ľavej strany. A on úplne taký volej z nohou z vysoka do zeme a akože do vinkla. Akože perfektný gotikokso. Hezky zabojoval kľúček. Ale inak sa mi absolútne nepáčil ten Pavard. To bol na pravom bekovi. To není úplně takový šok. Ale víš, co je šok? No. Že puky září. Kámo, to vůbec není šok. Já mám to? Vo fantasy od začátku. On byl nejlepší strelec Championship, to tam musíš dát do útoku prostě. Tak, to si vychytal. Prostě akurát vtedy, keď dal hat-trick, tak jsem ho dal dole. Fakt? Ježiši, ty vole. Víš, co jsem zrobil? Hovorím si, hraje City Tottenham. Ja to mám do hráčov City, Tottenhamu hovorím. Oni nedajú veľa gólov, ani nič proste, Joris bránke a tak. No. Tak použijem tú možnosť, vie, že na jedno hracie kolo si môžeš urobiť úplne novú zostavu, ale potom sa ti vráti tá pôvodná. Aha. Hovorím si, no tak však dáme to Liverpool, mal nejakého jednoduchého supera, tak hovorím, tak drgím si tam Salaha. Nie, a stále si to pomením na jedno kolo, lebo akože hraje Tottenham City, taký dosť stavebný kameň toho môjho týmu, takže to pomením, nie? No samozrejme, mám tam aj Pukyho, hovorím, tak mám tam nejakých 7 mega, Puky 5,5, no tak dám Pukyho dole a že dám tam niekoho iného. Potom pozerám Puky hat-trick, môžem si do piče závol, ty si riadný magor. Teraz ho tam mám a dneska prehrali 3-0. Ideál. Alebo 2-0, proste gól nedal už. No jasný, no. No každopádne,
Takže dal gol proti Liverpoolu, Newcastle se střelil hat-trickem a pokořil i Chelsea. No, vtedy jsem mal přesně dole proti Newcastle, no, magur. Blázen, ale 3 zápasy, 5 gólů. No, slušné, už 4. Mm-hmm. Co 4? Už 4, dneska nedal gól. Jo, jo, no jasný, no. No a co tady máme ještě? Máme tady nějaký další Severany, kteří zářili v Anglii. Máme tady Schmeichla, 310 zápasů, 122 čistých kont. Asi všichni víme, že chytal za United, vyhrál 5x Premier League. Eriksena asi pár lidí, kteří sledují tohle video, znát bude. A 209 zápasů, 49 gólů, 64 asistencí. A pak tady máme další velký hráče, jako je Ljungberg, Solskjær, Hippie, nebo Ibra Kadabra, neboli Zlatan. Tyhle Ljungberg to byl můj favorit někdy, když jsem byl malý. Jaj, v Arsenalu? Víš prečo? Víš, zbírali jsme futbolové kartičky. No. A Ljungberg byl na fotke prostě červené takéto číro, také vlasy, víš, prostě ten střed má celý červený. Čo? Ljungberg? No, on mal také červené, víš, no, já si ho pamatuju jako plešatýho. No, já si pamatuju s červeným kohutom. Cože? On neměl... No, vlasy. Jasné. Mal jednu dobu prostě kohuta červeného prostě. Tak to byl můj favorit stále. Tak. Už to pozeráš? No aj daj si, Ljungberg. A jo, fuck jo. Ale to je extrémně na... starý už. No, kámo, když si mladší jak já, jak jsi to mohl vidět? Čo? Tak lebo na té kartičky mal tu fotku, ty kartičky jsme sbírali a on tam mal tu fotku, víš, tak já ho pom... Ty vole, jsem tedy ještě ani poradně futbal nepozeral, iba no, podle kartiček jsem poznal futbalistov, prostě bol tam Ljungberg, červené vlasy, hovorím si, tak ten bude dobrý asi. Červený vlasy, tak ten bude dobrý. Prostě, víš, jako teraz s Dybalom, víš, prostě, já jsem byl těž někdy taký. Jo, Dybala, Dybala. Víš, ofina, jdeš. Dybala, tady dělám ten znak, akorát nemáme webku, tak nevadí. No, no, přesně. Čiže já jsem byl těž někdy taky, víš, má červené vlasy, musí být dobrý. To je top důvod, no. Tak ale má kartičku, tak tedy asi byl dobrý. No tak on 100% byl dobrý. No jasné, že byl dobrý, ale víš, tedy, když má ty vlasy, tak určitě byl asi nejlepší, podle mě. Ty jsi magor, ty vole. Víš, radši dál, ty. Kluku. KDB. Kevin De Bruyne zasadil Ezila strunu asistenci. Kevin De Bruyne zasadil strunu Mesuta Ezila a stal se novým králem asistenci poté, co si jejich... Kámo, ty si třeba řekl, Kevin De Bruyne sesadil Ezila strunu asistencí. Kevin De Bruyne sesadil strunu Mesuta Ezila. A tak je nadpis a potom je text, no tak já to čítám ještě raz, víš. Ty, no pojď, pokračuj. Poté, co si jich za rekordní čas připsal 50. Tento milník se stal v nedělním utkání City proti Bournemouthu, kdy připravil první gol zápasu pro Sergio Aguera. No vlastně tam je 5 hráčů, kteří si najrychlejšie připísali 50 asistencí, tak Fabregas na to potřeboval 165 zápasů, Bergkamp 146 zápasů, Cantona 143, Jesus 141 a Kevin De Bruyne 123. A Ljungberg? Mě překvapil ten Cantona s tím Bergkampem. No kámo, Bergkamp zajebával neskutečný počet asistencí. No on hrál toho druhého útočníka za... Hej, já mám takový pocit, že rekord asistencí v Premier League drží Henry, ale nejsem si jistý, já si to jdu zkontroloval. Ne, určitě ne. Giggs? Myslím v jedné sezóně. Aha, tak to nevím. Neprekonal to Ezil jedného roku? Právě, že myslím, že to byl kousek, že Henry má 20 a on měl 18. Povídej klidně, já to tady najdu. No prostě, že například ten Cantona s tím Bergkampem, lebo to nebyly jakože desiatky, jako dnešná doba, alebo tak. To ne, ale ty útočníci... Jako mali podobnou právě... pozíciu, keď si tak vezmeš, ale jako nebyly to tvorcovi hry, Cantona dával to 20 gólů za sezónu. Ono se dřív hrál na dva útočníky, proto mají tolik těch. Já vím, že se hrál na dva útočníky, Cantona byl těž ten jakože útočník druhý, aj Bergkamp, že hrál za Andrym a tak, ale... Ako na to, že to boli útočníci v tej dobe a Cantona bol schopný dať ešte aj 20 gólov. Hele, to je fakt, no. 20 asistencí měl Andri. Je to furt drží ten rekord. A jenom hledám, v jakém to bylo roce. A koľko dal aj gólov v tom roku? To by ma strašne zaujímalo. Tyba, ja ne, tak ja musím najít, v jakém to bylo roce, že jo.
Jo, 2002, 2003, tak počkej, já si to najdu. Kámo, to musel mít šílenou sezónu. Andrej. Jo, 2002, 2003 a já se jdu teďka podívat přes Transfer Market, kolik dal gólu. Vím, že mi to tady ho nenajde, tyhle. 2, 3, no, tak to ještě. Tak nějakých 15 určitě dal. Počkej, už to tady hledám. Jinak Andrej mu je 42 dneska. Přesně dnes? To ne, ale jakoby dneska, no dneska mu je 42. A kolik je dneska? No dneska, a zítra mu bude taky 42. No to jsem, ty kokso, dneska mu je 42. Ty kokso. Hele, mělo... Hej kámo, těch asistencí měl dokonce víc, on měl 25 asistencí. Ale v Premier League kolko jich bylo? Ne, v Premier League, 25 asistencí v Premier League kámo měl. 24 gól, 20... A proměl se to na svoje Marquez zarátal. Myslíš? Mhm. Je to možný, no, ale píše mi to 24 gól, 20... Roky jsou, ty starší roky jsou také, víš, tam se to ještě ani ty asistencie nějako neriešili. Aha, aha, je to možný, keď si no. Vezmeš. Ale tak ofiko stránka říká 20, tak budem brát těch 20, takže 24 gól, 20 asistencí. Ty kokso, to je smrť. Jenom v Premier League, celkově měl 38, ne, 32 gólů a 28 asistencí. Smrť. Jo, no. To je brutal, keď si vezmeš. No tak to je úplně šílený, že jo. To máš podíl na 60 gólech, reálně. Prostě Messi dvojka. Jo, no. No to je ono. To je brutalita. Ale nevím, jako si prešel k Anrimu. A asistenciám, keď tam ani v tom zoznamenie je, ale... No, přišel jsem tam tím, no tak protože my se bavíme o asistencích. Nevím, ale jakože jak to napadlo vůbec? Mě no, protože si pamatuju, že Andrej měl ten rekord. Já si pamatuju totiž, jak po tom rekordu šel Özil a v tu chvíli se psalo o tom, že Andrej má ten rekord. Tak mi to asi zůstalo nějak v hlavě, nevím proč. No, ale ten Özil, on má strašně veľa v prvej polke, myslím. Jo, jo, jo. Sezóny. No, úplně to jakože... Sa hovoril, že to úplně prekoná. Ale to měl i Fabregas, kámo. To měl úplně takhle stejně. On měl a potom ty druhé polky už nedali skoro nič. Mm-hmm. To si pamätám, no toho Özila. Nevím, či to nebylo v té sezóně, čo Arsenal bol do decembra, jakože prvý. Je to možný, to no. A něco podobného právě i Fabregas. Fabregas měl fakt třeba 14 asistencí v lednu a potom dal už jenom, myslím, že dvě. No, aha. Myslím, že vtedy to bylo, keď Özil tak celkom riadil, keď... Keď si pamätáš ten zápas, čo Van Persie dával gól Arsenalu a ho slavil. No, vím. Tak to bolo v tej sezóne a ten zápas bol taký, že ich tá prehra dosť zlomila a vtedy šli dosť dole. Mm-hmm. Tak to úplne a to bolo, myslím, to no. 13-14, tak Arsenal začal dobre, že v decembri boli proste prví, typické slony na stromčeku. Jaký čuky ty dneska dáváš? Tak ale vieš, tak neboli Arsenal ako slony na stromčeku? Na jedličke? To nevím. Nedávam tak ale poznáš to, nie? Co? Slony na stromčeku. Slony bych nechal, no zoologicky nedával bych na strom. Však nevieš, ako sa tam dostali, ale vieš, že spadnú. Slony na stromčeku. To si nepochopil? A teď je otázka, jestli spadnú sloni nebo ten strom. To je jedno, ale spadňu. Vlastně to je jedno. Podle mě by spíš spadl ten strom, teoreticky. Šlo by to. Víš, že by spadl ten strom a slon by spadl pak na ten strom. Což by vyvrátilo celou tu... Prostě celý bytu. Ale kdyby si měl také německé stromy, kvalitné? Tak. No a co? Tak slony stejně neudrží. Myslíš? No to vím. Musím to vyrátat. Tak rátej. Ale u toho čtí Mbappého. Já jsem teda zjistil KDB, než ty. Mbappé odehrál stý zápas v League One. Mbappé odehrál stý zápas v League One. Ne, to tam samozřejmě napsaný není, jenom jsem si chtěl udělat srandu. Paříž porazilo Toulouse vysoko 4-0. Samotnému útočníkovi se ale při jeho jubilejním zápase nedařilo. Nedal branku a navíc si natrhl stehenní sval. Mimo hru bude 3 až 4 týdny. Ale je to brutální frajer. 100 zápasů League One, 63 gólů, 29 asistencí, 11 žlutých karet, 1 červená karta, 6531 minut. To bylo vyčerpávající. Dost. Viď? Ne, každopádně týpek prostě, když on má víc, no nemá víc zápasů jak bodů, ale i tak je to krutý.
Má 100 zápasů. No, teda to zhráte 63 plus 29. No, 80-92. Šikovný. Ty vole z hlavy takhle. Nemal si abakus pri sebe? Co je abakus? Vieš, také detské ty počítatla s tými guličkami. Ty magor, ty vole. No kámo, tak to vidíš, abych mohl stále vyučovat ve škole. Profesor bych mohl mít. S abakusom. Abakusom, mi řekl. Tak, dobrý den, vypočítejte. No a nějaký individuální úspěchy, co měl Mbappé, tak je mu 20 let, což je jeho největší úspěch. To velký úspěch, dolží se 20. Jo, jo, prostě překonal tu 18, víš co, to je no, to je dost důležité. A byl nejlepší střelec vlastně v téhle sezóně, 2018-19, tý co byla, 33 gólů. A zároveň byl i hráčem sezóny, takže nejlepší střelec, nejlepší hráč minulý sezóny. A potom tady máme Young Player of the Year 2017-2018. V roce 2018 byl i fotbalista roku ve Francii, 2017 získal Golden Boye. A 2018 byl FIFA World Cup Best Young Player a zároveň vyhrál s Francií i World Cup. Což není individuální úspěch, ale stejně bych ho tam dal. Takže tak. A můžeš ještě to poslední. Máme nějakých 10 minut. No, co tím chceš říct? Že se ponáhneme. Carabao Cup, ty vole, to je veľa textu, to choď ty. A já pojdem potom toho Sancheza. OK. Carabao Cup je kvůli Lize mistrů v ohrožení. Co je? No, zás to pročítaj ještě raz. Proč? No, čak, že by si se zrobil srandu, ne? Jo, takhle. Však ty řekneš, se ponáhláme a pak tak to zdržuješ. Dobré, ale to by bylo celkom vtipné. Tak jo. Carabao Cup... Ale ne, vážně. Velká top 6 v Premier League je spojena a stojí proti plánu Asociace evropských klubů na přepracování Ligy mistrů od roku 2024. Podle posledních návrhů UEFA by se totiž soutěž konala následovně. Týmy v Lize mistrů by ve skupinové fázi odehrály celkem 14 zápasů a pro výhru v soutěži 21. Premier League je odhodlána ponechat 20 týmů a ECA ustoupila od víkendových termínů. Jediným způsobem, jak by mohly anglické týmy v této soutěži hrát, by bylo odstoupit z Carabao Cupu nebo do nich postavit mládežnické týmy. Evropští šéfové počítají, že se tří evropských soutěží, Liga mistrů, Evropská liga a třetí úroveň evropské soutěže, zúčastní 128 týmů. Současný počet zápasů 407 by se navýšil na 647. Proti tomuhle návrhu se kromě velké šestky postavili i Newcastle, Everton i Leicester. Aby jsme to nějak zhrnuli do normální mluvy. Tak má se rozšířit skupina prostě Ligy majstrov. Tak, a mělo by se hrát 14, i o víkendy. Kdy se odohrá až 14 zápasov, teda se odohrá vlastně 6. Mm-hmm. To znamená, že v jedné skupině by bylo tým pádom 8 týmov. 7 zápasov doma, 7 vonku. Mhm. To je 14. A, no to je 14 zápasov a na výhru by sa hralo ďalšie 3 kola. Hralo by sa vlastne štvrťfinále 2 zápasy, to je 16 zápasov, dokonca 8 finále by sa hralo. Lebo tu máš, že na výhru by si potreboval 21 zápasov, to by bol maximálny počet. Jo, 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 jo. Čiže jedno je finále a ďalších 6 zápasov vyraďovačky. Mm-hmm. Čiže klasika by to bola 8 finále, štvrťfinále, semifinále, to je 6 zápasov a finále je vlastne... ten ďalší jeden zápas. No, že prakticky len skupiny by sa rozšírili. Jo. Ty vole, 8 tímov. Koľko by bolo košov? 8 to košov, to neviem, dosť, no. No. Co si o tom myslíš ty? Akože meniť Ligu majstrov? Nemeňme to. Ja bych to 100% nemenil. Čo si. A tá tretia európska súťaž, no ty vole, aké by tam boli týmy? Nevím, nějaký špatný. Čo sa nevieš sústrediť? Čo si mimo? Já se soustředím. No a tak. No predstav si, tretí európsku súťaž. Hej, za mňa to bullshit, je to pičovina, je to jenom zase... Kto by tam hral proste, ja neviem, akože... Ne, určite ne. Proste ne, jdem dál. Kaiserisport z Turecka? Ne, ne.
No, je to blbost, jdem dál. Stejně by to nikoho nezajímalo, už teďka Evropská liga zajímá minimum týmu. Jo. Prostě nějaká třetí, to už by vůbec nikoho nezajímalo. Takže tak. A můžeš Alexise. Alexis Sanchez je na hostovanie do Interu Milano. Alexis Sanchez súhlasil hostovanie do Interu Milano do júna 2020. Inter Milano bude platiť 45% platu, čo predstavuje cca 175 tisíc libier. Súčasťou hostovania nie je opcia na následný prestup. No, tak Inter a Sanchez, proste stalo sa to. Inter a Sanchez potom... stalo sa to, ale kámo, třeba jakoby vedení United a spôsob, jakým prodávají. A to ještě Darmian je za 1,5 milionu do Parmy. Kámo, ale vem si, že on tam reálně jde hrát a oni mu neplatí ani polovinu platu. No. Že United vlastně ho poslali do Interu s tím, že platí víc jak polovinu platu, aby hrál za Inter. No tak chci, aby se rozohral. Další rok je prostě jeho. Jo, jak Liverpool. No, dobrý vtipek. Hele, jakože, no prostě, je to Inter, prostě my jsme říkali, že on by se tam hodil, a akorát nehodil by se tam úplně na hostování za 45% platu. No, s tím trošku nesouhlasíme, ale Inter byla jediná možnost pro Sancheza, stala no. Se. My o tom hovoríme, ty kakso už půl roka, alebo kolko, ty kakso. Jo, kdo ale nakonec jsme to trefili. Kto by ho kúpil? Inter. Proste jo, 30-tník jo. Musí ho kúpiť Inter. No ja si musí Inter. Proste klasika. No a to je vlastne poslední téma, ktorý sme tady měli. Inter. No. Poďme na tie otázky ešte. Ja už tady nemám, dobrá. Ty si mi neposlal. Takže musíš poslal čistý. Som ti to. No nejsou tady. Ovlivňuje futbal váš osobný život, teda když vás na sebe výkon United, tak jestli ste nasraní ešte ďalší deň, nebo treba nepôjdete niekam na party, pretože sobotu v 21 hraje United. No to sa tak, mi tak stáva, že proste futbal je na prvej tejto. Hele, tak akoby väčšinou, když budem baviť o tom, že hraje v United v sobotu večer, tak v první řadě nikdy nehrou o 9. Jo. Takže to no a napríklad dajme ako... tomu, že ja neviem, hraje sa Liga majstrov alebo niečo, proste neber no, to tak, úplne doslovne. Dobre, ale tak nechodíš na party v 9, ne? Aby si bol v 11 doma? Ježiš, dobré proste. Toto je úplne nesmysl. Vieš, ak to Borec myslel. Jo, chápu. Ježiš, ty vole, no. Tak ja si napríklad odchádzal z 50, keby som videl United pred 4 rokmi asi. Keď trénoval jo, Geeks. Hej, u mňa je to úplne ako normálny. Ja proste vieš, trénoval Geeks prvý zápas proti Hull City. A my sme mali oslavu rodinu. Tak ty vole, tak ale ten no, Geeks, vieš, jasný. Tak hele, si na hočko pol vytratil. Yes, a ja to mám úplne podobne, víš co. I tady s klukama, co bydlíme teďka na baráku v Brně, tak proste sa třeba domluváme, že co budeme jako točiť spolu a podřizuje sa to tomu, nebo co budeme dělat, tak se to podřizuje tomu, že proste ja víkendy sem nepoužitelný. Protože ja proste oba dva víkendy koukám na fotbal, víš co. Takže no, asi sú tak. Výnimočné, ale... A napríklad ešte to hodím do inej strany, nielen futbal, ale napríklad aj to, čo robíme, akože futbal netradične. Pamätám si, mali sme pred mesiacom oslavu rodinu a ja som z nej o druhej odišiel. Ešte mierne taký, akože už som mal niečo z predchádzajúceho dňa vypité, lebo sme mali s kamarátmi akciu. Niečo som už vypil na akcii a prišiel som tu a natáčali sme rozkecáno, hej, to ani neviete, tí sú rozbití na bomby, ale proste točili sme. Mm-hmm. A to som z oslavy odišiel na hodinu a pol. Kvůli tomu, aby som natočil rozkecáno, no. Yes. Hej, to si myslím, že ty videa, to ovlivňujú mnohem víc než fotbal. Jakože mnohem víc. No. Jakože to určitě. Víš, třeba teďka, byli jsme s klukama fotit fotky, že jo? A teďka právě dole, oni jsou dole a měli jsme si ještě něco plánovat na příští týden, nebo na příští, ne, když je dneska sobota, jo, na příští. A jsem tady, že jo, a oni to právě dělají beze mě, protože nahráváme, no, takže to ovlivňuje jako určitě hodně. Já mám být za 6 minut vonku a ještě točím rozkecáno. To já například, ne, jako opět můžete vidět, jako je to zaujímavé, no. Takže určitě ano, pojď další, ať to stíháš ven. No určitě to stíhám úplně prostě. Ale tak když řekneš, že jsi vyšel ve 30, tak je to furt v pohodě. Aha, to je pravda. Ne, musíš být ve 29. Tak mám iba 4 minúty na to, aby som sa obliekol, vyfešakoval aj všetko, super. Yes. Ja som fešak aj tak.
Je podľa vás Aguero najlepší útočník Premier League od dob Anriho? Jednoznačne. Áno. Je nejaký hráč, z ktorého ste nezrižili a práli by ste si ho zažiť? Fú, asi Cantona. Georgie Best, 100%. Aha, no, tak Georgie Best. No. Kámo, Georgie Best. Cantona bol osobnosť, Best byl genius. Ty vole, tak to bolo veľké. To si povedal z hlavy, či to mám napísané niekde? Tak vzhľadom tomu, že si mi neposlal otázky, tak to napísané nemám. Takže tak, kľúčina, šikovné. Znáš moje prípravy na rozkecáno. Abakus, zvláda matematiku. Tomu ver, však dneska som... Jaké perly dával? Matika, poezie. Prečítal si po anglicky niečo, si tu mal. Tomu ver. Ty vole. To je ty jak... si inde. Ty si inde. Tak co, chceš tady ešte něco vykládat, nebo si jdeš oblíkat? Jdem sa oblíkať. Tak jo. Tak se mějte přesně tak. Jak chcete. Čus.